Tak jo, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a v dnešním videu se postavíme na správnou stranu obyvatel, ale zároveň na špatnou stranu zákona, protože opět budeme krást auta a opět to odnesou policisté, protože oni mnohdy používají neoznačený auta nebo auta v utajení pro jejich tajné akce, aby zatýkali lidi a tak podobně, no a mnohdy ty auta nerozeznáte od klasických, no a my se dneska takových aut pokusíme zmocnit. No a zároveň samozřejmě pomůžeme obyvatelům, aby takovýhle auta na ulicích nepotkávali. Tak uvidíme, jak nám to půjde a jaký bude mít výsledek. Nicméně o prvním autě vím, kde se nachází a parkuje tam poměrně často. Možná o tom ani nevíte. A to je na bulváru nedaleko kina. Na takovém tom bulváru, kde jsme vlastně v posledním videu balili holky. Tak ano, přesně na tady bulváru se občas spavnují policisté, kteří mají neoznačený vozidlo. Konkrétně tam mají taxíka, který běžně od normálního taxíku nepoznáte, ale já vím, že v něm jezdí policisté v utajení, takže na mě si nepřijdou a pokusíme se samozřejmě dneska jim ten taxík vzít, aby ho už nemohli používat. Tak co, jsou tady i dneska, to si pešat, ale mrkejte se, hele, tamhle stojí, je opřený, dávě si kafičku, nějaká polední pauzička, totální nezájem. Mrkejte se, když vidíte klasický taxík, tak jsou skoro k nerozeznání, kromě toho, že má samozřejmě trošku jinou barvu, ale to normální člověk běžně nepozná, takže mě napadlo, já tady zaparkuju motorku, samozřejmě na červený, kde jinde, musíme vyprovokovat, a půjdeme se kolem těch policistů se podívat, ať víme, jaká je situace, co tam konkrétně dělají, budu dělat nenápadný, no a ještě teda musím myslet, jak já se to v taxíku zmocním, protože mrkejte se, vypadá úplně stejně. Kromě toho samozřejmě, když přijete zblízka, doufám, že frajeři neuviděj, tak tam má majáky, jo. Díky tomuhle jsem si ho samozřejmě já všimnul. Tím pádem, a přátelé, mrkneme samozřejmě na policisty, co tady konkrétně dělá, ten je opřený pouda, jasně, ty si užívají pohodičky, tak já přemýšlím, jak to udělám. Musím počítat s tím samozřejmě, že dostanu wanted level, ale já bych to udělal následovně. Já tady takhle skryju, mrkneme se, jaký máme zbraně. S tlumičem mám takový pocit, že vůbec nic nemám. Takže bych to udělal asi snajperkou, my vytáhneme tady takhle snajperku. Já se je pokusím trefit pokud možno hned za sebou. Yes, to se povedlo a byli jsme oceněni 3 hvězdama, hledám vlastně nečekaně. Každopádně nasedáme do toho taxíku, tak a startujeme rychle pryč. Yes, to se nám povedlo. Mrkneme se, jak vypadá, mrkněte se, jasně, normální policejní auto, který má reálně ale prostě polepy taxíku. A přede mnou policisté ví moc dobře, v čem prchám, jasně, je to jejich jediný taxík, který oni používají. Tím pádem zapneme majáky i my. Můžu takhle, yes, ok, a jak se zapínají houkačky, takhle, výborně. Tak, přátelé, zdrháme, co nejdál vodník, ale už jsou za mnou, ty krás, to bude zajímavý. Rychle pryč všechny cesty, já se pokusím dostat ty krás, těžko říct, jako 3 hvězdy, nic moc. Tak přemýšlím, kudy já půjdu. Výhoda je ta, že mi všichni uhybají, protože samozřejmě máme majáky, mrkejte se, máme vzadu, máme, myslím, že i vepředu, říkám to správně, no jasně, je tam maják. Tím pádem všichni ostatní budou uhybat a mrkejte se, pozor, pozor, vypínáme majáky, vypadá to dobře, už mě ztrácí, což nechápu, jak se jim povedlo, nicméně poslali po mně vrtulník, tak když to auto schovám takhle sem, možná by mě nemuseli úplně najít, těžko říct, ale ten vrtulník mě podle mě za tady s tímhletím barákem neuvidí, ano, to se tak stalo, tak já ty takhle zacouvám. Ty já tam vymyšlený, no mé, tam by měli projet, neměli by tušit, ano, teď projeli, neměli by vůbec tušit, kam já jsem zahnul, vypadá to nadějně, vypadá to hodně nadějně, tak co, zastavíš se, ne, kámo, nejezdí sem, kámo, neříkej mi, že sem pojede. Neříkej mi, že se, ohoho, tak to čau, nekecej, ale už jedou, hoši blbý, co, no jo, naštvanej, jo jo, kámo, mám ten váš undercover taxík, že bych je třeba i zmátnul, tak jak oni matou obyvatele Los Santos, že by si mysleli, ale ten mají taxík, to asi nebude on, ne, byl jsem to já, takže přátelé, ano, majáky fungujou, vepředu samozřejmě svítěj, vzadu to samý a můžete zapnout i dokonce majáky, můžete troubit, můžete zapnout světla a tak podobně, jo a takhle tady ten taxík teda funguje, by the way jsem si všimnul, já to se to pokusím vypnout, nějak takhle, vypnul jsem to, yes, vypnul. No a přátelé, co nám teď jako jediný zbývá je to, že ho musíme odvést k nám do garáže, kde ho schováme, pak ty auta rozhodně zničíme, ty asi nutně jako nepotřebujeme, ale to až ke konci videa, protože už tady ty auta rozhodně nechceme na ulicích vídat. Tak, doufám, že mám garáž prázdnou, yes, je prázdná, paráda, paráda. Tak takhle zaparkujeme, za chvilku tam hodíme další auto, protože ano, o dalším autě vím přesně, kde se nachází. Mám tady motorku, nemám, nevadí, berem Buffalo, protože další auto,
pokud se nepletu, ty krásně by se nacházet tady na benzínce, protože tady občas díleři drog, samozřejmě dílou drogy, auto většinou jsou policisté, kteří tam chytají, no a doufám, že budeme mít štěstí a naspavnují se tam i tentokrát. Moment, co to tady vidím, nekecej, ale kdo pak se nám tady naspanoval, tak momentí, ale ten mi jde krásně do rány, mrkejte se na to, nenápadnej tamhle dálniční policista opět v neoznačeném voze, tentokrát to teda není žádný taxík a tak podobně, ale je to prostě neoznačený, ty krás, co to je, já se podívám, podle mě je to, jasně, Dodge Challenger, ano, tam už víme ty majáky a polda, nenápadně, asi měří rychlost, nevím co dělá, každopádně dalekohledem teda kouká na auta, který projížděj, no tak si s ním půjdem promluvit, samozřejmě jak jinak, než se zbraněma, takhle ne, kámo, takhle ne, já si vezmu u sebe něco nablízko, ty krás ani nevím. Mám u sebe nůž, obušek, baterku to úplně nepotřebuju, takže bych si možná vzal, ale mačeta, ano, vezmu si mačetu, tak musím nenápadně, nechci, aby mě odhalil, protože pak samozřejmě na mě může vytáhnout zbraň a to jako mačeta versus zbraň, asi bych úplně nevyhrál. Tím pádem, ale pojďme to přelézt a ty svodidla, tak a jdeme nenápadně frérovi půjdem vysvětlit, že takhle fakt ne. Doufám, že tady jenom se neotočí, protože on se občas otáčí, ale protože má hodně práce s tím kontrolovat tady kolem projíždějící auta. Tak jdeme na to, nikdo, výborně, žádný jiný policijní hlídky nevidím, tak jdeme na to a tento dostal přímo do páteře, au, opět teda 3 hvězdy nečekaně, tak nasedáme, bereme další auto, tak tentokrát, jak jsem říkal, Dodge Challenger, mrknu na interiér a OK, tak ten není tolik upravený, jasně, musí být vidět, že to je klasická verze Dodge Challengera, maximálně teda, o co je upravená, je to, že to má majáky, který můžu zapnout, jo, můžu, jasně, blikáme, něco tam bliká, majáky úplně teda, nevím, jak fungujou, reálně mačkám všechny možný klávesy, nic mi to nefunguje. Nicméně důležité je, že houkáme, auta nám půjdou sesci, což se nám přihodní se logicky hodí. No a my se teda teď opět musíme zbavit 3 hvězd hlednosti. Doufám, že budu mít stejnou úspěšnost jako u toho prvního případu. A za chvilku ty policisty ztratím, uhněte lidi, uhněte. Tak jinak zrychlení tady challengera, no nic moc, jo. Čekal bych to možná větší. A je to tady, přátelé, je to tady, už po mě pátraj, tak já se pokusím zajet zde, ale on po mě jde i vrtulník, že jo. Za chvilku mě, no už jen vidím, to jsem si přesně mohl myslet, každopádně není to takový zrychlení, jako běžně Challenger mívá, vímte si, že Challengery jsou fakt jako silný káry, a to mi teď úplně nepřijde, popravdě, jako 120, 130, to jede pomalu to samý jako ten taxík, takže v tomhle tom ohledisku nic moc. Nicméně, ale zapínáme teda zpátky majáky, kámo, nejezdí mi tam, ty krásu, máme jsem sundal. Já potřebuji vymyslet něco zase jako chytrýho jako předtím. Ale teď tady, a už zase pátraje, a už zase ne, dobrý. Taky divný, oni občas asi, jak já mám ty neoznačený auta, on tomu jako hodně pomáhá, že oni vás ztratí mnohem rychleji, což je dobrý, to je jako super. Blbý jenom je to, že já jim vždycky prostě vjedu jakoby naproti ním a to je prostě blbý, že jo. Každopádně frajeři, no ty se tam rozsekali v opalmu, takže to je pohoda. OK, jdeme rovně. Já teda mezi tím vypnu ty majáky, protože to by je mohlo na nás upozornit. Zajedeme tady na parkovisko a podle mě ke škole, když se dostanu, tak to bude hodně v pohodě. Nebo že bych se dostal, otevřou mi tady u Playboye, uvidíme, ne, u Playboye mi neotvírají, dobrý, tak jinak, musíme se něco jiného někde, kde nám otevřou a já se tady budu moc skrýt, tak co třeba tady reálně. Když se schovám tady, tak ten vrtulník by mě reálně vidět nemusel, jo, takhle se schováme. Žádný poldové sem nejezdí, tak počkáme chvilku. Za chvilku by se podle mě sem ten vrtulník měl otočit, nebo kam on letí. Jo, on letí úplně někam jinam, no tak to bude pohoda. Tak chvilku počkáme, než je ztratíme. Ale už vystoupili, za chvilku budou prohledávat okolí. Tak doufám, že to stihnu, ale tady někdo taky zastavil. A ano, stihl jsem to, paráda. Takže druhý auto, easy peasy získaný. Tak, pojďme teda ještě na ně opět mrknout, majáky teda zepředu, tady dole na vlastně té masce žádný nejsou a vzadu jsou teda jenom za sklama, že jo. A s tím, že teda světla zadní svítí. Dobrý, OK, tím pádem, tohle auto jsem si nepočítal, že ho vezmu, můj plán byl dneska vzít jenom 2, ale dobrý, našli jsme 3, takže super, nebo takhle našli jsme další, jo, nevím kolik konkrétně dneska bude, předpokládám, že teda pokud jsem si na začátku tohle videa řekl, že jedu pro 2 auta, tak teda asi ve finále budu mít minimálně 3, uvidíme, co dneska najdeme. No a jedeme ho teda uložit k Franklinovi do garáže, kde se ho potom zbavíme. Tak, uložíme ho hned vedle toho taxíku, vejdu se sem, úplně precizně to je vymyšlený. Tak a bereme si opět motorku a jedeme teda tam, kam jsem původně chtěl jet, a to je konkrétně tam nahoru k té benzínce.
Tak, posledních 900 metrů a jsme na místě. Uvidíme, jestli budu mít štěstí. Ono jako docela ten čas nám už jako uplynul. 18.22. Přesně nevím, kde on se tady jako ty lidi spavnujou, nebo tady ta situace. Nicméně doufám, že jsme tady včas. Každopádně mělo by to být tamhle na té benzínce. Tak uvidíme, jestli tomu bude i dneska, bude mi to štěstí. A je to tady, to si piš, mrkejte se na to, nenápadný, ale nenápadný, jo. Já vám hned vysvětlím situaci, co jsem vypozoroval. Jenom potřebuju se dostat někam na střechu, protože jakmile namířím na ty půly zbraní, tak po mně můžou vystartovat a to nám tím pádem zhatí všechny plány. Tak, hele, když vylezu na tady ty palety, podaří se mi vylézt na tu střechu, nepodaří, sakra, tudy to nepůjde, nicméně, ale, abyste pochopili, o co jde, jo. Tamhle frér předstírá, že má rozbitý auto, což je to auto tajný, jo, který je reálně policejní. Tamhle nad ním, nenápadnej, za křovím, se schovává pravej policista, nebo policista v uniformě, jo, a oni právě se snaží dostat tamhle ty díloše, jo, tamhle frér díluje s nějakým borcem prostě drogy a o to jim tady jde. Tím pádem, my to uděláme úplně jinak, jo, my se pokusíme toho dílera vůbec nevyděsit a pokusíme se to udělat tak, že první vyřídíme, dáme toho půlu s tím dalekohledem, protože ten reálně bude asi ozbrojený, no a pak se postaráme o toho fréra, který dělá, jakože se mu rozbilo auto, takže opět teda bereme třeba nůž. Myslím, že to bude v pohodě, tak v klidu jdeme, kámo, neotáčej se, tak koukej někam jinam, dělej nenápadnýho a op, kuch, tak to je ono, ale nikdo o ničem neví, co jsi to měl u sebe, jo, zbraň s něho připravenou, frajere, dobrý. Každopádně, teď bych možná mohl přemýšlím, když půjdu kolem toho auta, tak teoreticky, když do něj nasednu hned, tak můžu toho frajera přejet, že jo. Uvidíme, jestli to bude fungovat, tak jdeme na to, uvidíme, jak moc to auto je rozbitý, ale sedíme, frajer netuší. Netušíme se, rozjedeme a normálně ho přejedeme, frajera. Tak co, stačilo mu to? Vypadá to, že okay, ještě žije, tak ho ještě přejedeme, musíme párkrát ho ještě přejet, frajera. Ale dílši vůbec neví, o co jde a mizíme odsud i s tím autem. A tentokrát bez hvězd, což je pozitivní, jelikož nás nikdo neviděl, že jsme vyřídili, paráda. Jinak máme tady teda ten Sand King, nebo co je tady to konkrétně, Sand King podle mě. Něco takového. A samozřejmě, kdybyste se ptali, jestli to je fakt skutečně policejní auto, mrkejte se na to, je to policejní auto, ne, mě nevočůráte a pozor na další, moment to je, počkej, teď jsem byl úplně paranoidní, nevím jestli to je další policejní auto nebo to jsou turisti klasický, jasně, to budou asi turisti, oni se fotili západ slunce, že jo, dobrý, já už jsem paranoidní, já už vidím v každém policistu, takže myslím, že už asi stačí, ideálně tohle auto teď musíme dostat do garáže, kde se o všechny ty auta postaráme, jak jinak než C4 máme u sebe sticky bombu, paráda. No a jo, přátelé, dneska teda úspěšný den, myslím, že jsme obyvatelům dost pomohli, takže jsme všechny ty auta policistům sebrali, nevím kolik jich ještě mají, ale podle mě minimálně tady ty tři mají. Přátelé, jdeme na to. Tak, ještě než se nám setmí, ať to krásně vidíme, tím pádem my to uděláme, takže zaparkujeme přímo k té garáži, takhle si myslím, že ideál. Tak pojďme na umístit C4, konkrétně dáme takhle sem na dveře. A pro jistotu hodíme ještě jednu takhle dozadu, můžu ji tam dát. O, můžu, výborně, na motor, ideálně, Frankne, ideálně. Tak další sticky bombu hodíme na tady Dodge Challengera. No a poslední tak umístíme na taxíka a myslím, že by to mohlo stačit. Tak jdeme se podívat na tu explozi. 3, 2, 1. Uhuhu, to je ono. Tak se mi to líbí, auta vyřízený, jedna hvězda, to už asi brnkačka a tyjo krásu, počkej, jako vydrželo to nebo co se děje, jde to to zničit nebo nejde? To si děláš srandu, jako ten taxík reálně nejde zničit, jo. Dobrý, no tak nic, tak se tady uložíme a nebo víte co, tak něco napadlo, když teda nejde zničit, asi nějaký vypancéřovaný, no tak ještě se teda postaráme o to, aby byl aspoň teda na dně oceánu, tím pádem jedeme ho schodit. Asi do vody, přemýšlím, možná bych ho schodil tady do jezera, půjde to, nevím, nejsem si jistý. Yes, a takhle podle mě v pohodě, ale můžeme tady vyskočit, auto se nám potopí, paráda. Dobrý, tak jo přátelé, teď už mám vyřízeno, jsem spokojený, no a já se na vás těším opět u dalších videí, za chvilku nám ty dvě hvězdy doufám, že spadnou, no a jo, mrkneme se, jestli to auto je vidět, kde mám baterku, tady je baterka, mrkneme tam a nic tady není vidět, takže pohoda. Dobrý přátelé, loučím se, čus.